já jsem v listopadu 89 vlastně byla těsně po ukončení právnické fakulty a tehdy jsem se ještě rozhlížela, co budu dělat, takže jsem ještě neměla stále zaměstnání. A tudíž vlastně, když po listopadových událostech se začala obnovovat sociální demokracie, což bylo hned někdy po 20. listopadu, tak jsem se tomu začala věnovat vlastně úplně naplno. 17. listopad pro mě znamená absolutně zásadní změnu v životě české společnosti. Je to něco, čeho by se měli všichni velice vážit a být rádi, že se to stalo. Víte, já do dneška nerozumím tomu, jak mohou někteří lidé říkat, že se jejich život po 17. listopadu změnil k horšímu. Myslím si, že nikdy se nemůže změnit život k horšímu tím, že máme svobodu, že lidi můžou svobodně volit, že můžou svobodně podnikat, svobodně cestovat. To znamená, myslím, že tohle by se nikdo neměl myslet. No tak změnila se úplně. Odešli jsme od vlády jedné strany, kdy jsme vlastně nemohli cestovat, nemohli jsme mít vlastní názor, nemohli jsme volit, nemohli jsme rozvíjet podnikání, vzdělání bylo jenom pro ty, kteří měli hodně velké štěstí, tak se vlastně změnilo k demokratické pluralitní společnosti a toho by se měli všichni vážit.